Valtice jsou nejen městem vína, ale také místem s velmi bohatou historií. A právě památky s ní spjaté jsou z části tématem dnešní reportáže, která je zaměřená na investiční projekty města. Dalšími stěženími tématy byla kompletní přestavba části ulice Střelecká a renovace městského sportoviště. První z rozsáhlých investic, kterou jsme se starostou Pavlem Trojanem navštívili, byla historická budova na náměstí. Nacházíme se na Valtickém náměstí před domem číslo popisné 4, který je v majetku města. Je to památkově chráněný dům ze 17. století. Město Valtice zde má lidovou školu umění, máme tady městské muzeum, turistické informační centrum a ordinaci dětské lékařky. Tady tento dům vyžadoval rekonstrukci, kterou jsme zahájili v roce 2015, rekonstrukci střechy a krovů. No a v letošním roce jsme pokračovali další etapou, kdy jsme obnovili elektroinstalaci, udělali jsme novou vzduchotechniku v ordinaci dětské lékařky, nové vytápění, no a to, co byla největší bolístka tady této budovy, a to byla zemní vlhkost, která vstupovala do těch prostor v přízemí, tak jsme tam učinili opatření, které zamezují další pronikání vlhkosti. Takže na tuto etapu, která byla před několika dny ukončena, bude navazovat další etapa. Budeme pokračovat v městském muzeu, budeme pokračovat v lidové škole umění, kde uděláme opět nové štuky na stěnách, nové podlahy, takže tato rekonstrukce ještě nebyla ukončena. Já si myslím, že to bude tak ještě takové 2-3 roky trvat, protože ta budova vyžaduje ještě opravu oken, dveří, omítek, protože tuto budovu máme zařazenou v programu regenerace městských památkových center a dostáváme na ní dotaci od Ministerstva kultury. Pokračujeme takto etapovitě, každým rokem zhruba investicí kolem 2 až 3 milionů. Takže předpokládám ještě tak 2 až 3 roky na té budově budeme pracovat. V zadním traktu budovy je pozemek, který je určen pro odpočinkové relaxační centrum pro jak občany Valtic, pro Valtičany, tak i pro turisty. Pan Hladík, majitel sousední nemovitosti, tam vysadil 6 platanů, buduje tam pergolu. My jako město jsme se zavázali tady do tohoto projektu přispět tím, že tam vybudujeme vodní prvek, který bude osvěžovat klima tady v tomto místě. Takže si myslím, že během 2-3 let tam vznikne pěkné místo odpočinkové pro občany. Ta střecha, ta nás stála tak kolem 3 milionů, z toho milion byla dotace. Ty další etapy, o kterých jsem hovořil, to bylo kolem 6 milionů. Vedení města Valtice si dalo závazek každý rok obnovit historickou památku a na loňský rok připadla volba na sochu boha moří Neptuna. Nyní se nacházíme v historické části Valtic, nedaleko Valtického zámku, na ulici Sklepní. A tady vedle mě je socha boha moří Neptuna, kterou město Valtice, ale za pomoci i podnikatele firmy z Toma Břeclav, pana doktora Ivo Marka a za pomoci i dotace z Jihomoravského kraje město obnovilo. Jak vidíte, do kašny jsme zavedli i vodu, takže je tady i vodní prvek, který teda zvlášť ocení všichni návštěvníci v těchto horkých dnech. Ta kašna byla kompletně obnovena nákladem kolem 350 tisíc korun. No a město sem ještě udělalo takovou tu historickou matovou cestu, aby celé to prostranství bylo zkrášleno. Dalším investičním projektem, na kterém vedení města právě pracuje, je kompletní rekonstrukce části ulice Střelecká zhruba v délce 500 metrů. Jak vidíte, jsou odstraněné obruby. Poté, co se dají nové obruby, tak proběhne rekonstrukce celého povrchu. Tady tuto práci koordinujeme s vodovody a kanalizacemi Břeclav, kteří si předtím provedli rekonstrukci kanalizace a vodovodního řadu. Dále tady jsme udělali chráničky na několika místech, pokud se někdy v budoucnu bude dávat, já předpokládám, že ano, kabel elektrického vedení do země, no tak, aby se už nemuselo do té ulice šáhnout. Ty práce by měly trvat ještě zhruba 2 měsíce, na konci září by měly být hotovy, součástí toho je samozřejmě i rekonstrukce chodníků a nájezdu k jednotlivým domům. Celkový rozpočet je kolem 3,5 milionu korun. Už od roku 2007 město renovuje sportoviště na ulici Mikulovská.
První byla postavena víceúčelová sportovní hala, na kterou navazuje venkovní sportoviště. My jsme v první etapě udělali víceúčelové hřiště, běžeckou dráhu. No a letos dokončíme tady toto sportoviště tím, že když to vezmu postupně, jsme udělali doskočiště pro skok daleký, dráhu pro dlouhé běhy a zde volejbalové hřiště. No a tady tyto sportovní aktivity budou doplněny ještě workoutovými aktivitami, které jsou zde. Podle smlouvy by tady toto hřiště mělo být dokončeno do konce měsíce srpna, takže od 1. září už bude k dispozici valtickým školákům. Využívá ho především základní škola, ale využívají ho i valtické spolky, občané. Myslím si, že těch volnočasových aktivit nebo těch aktivit, které mládež dneska tráví venku, je poměrně málo, takže snažíme se motivovat děti ke sportování. O tom, jak se nám to daří, no tak snad ano, protože vím, že je využíváno čím dál více. No a tady tento stánek tady chyběl, ano, ve Valticích, takže je důležitý. A jaký byl celkový rozpočet? Tak celkový rozpočet tady tohoto sportoviště je 16 milionů.